Zdar, tady je Jupede a máme tady další díl Vytočím tě. A jelikož venku je neustále zima a mrzne tam a musí se topit, jo, tak dnes budeme volát na palivové dříví. No, dobrý den, Jupede, zdravím. Tak už jsem tady, jo? Už vás čekám. A vy tu nejste. Jste říkal, že tu budete? No, zdravím, že už jsem tu, že už na vás čekám, jak jsme byli domluveni. Ohledně dřeva? Ohledně dřeva, no. Jo, tak já už budu volat, jestli už to mají naložené, tak vám hned budu hned zpátky. No, tak čekám tady u toho Kuřina u vás, jo? To není u Kuřina, prosím vás. Ale my to máme, já to mám na točně. A když jsem to tam bral naposledy u Kuřina zas? Ne, u Kuřina byli, ale to, já to mám přestěhovat, tak teď se dostal na točně, co je řeky pál jedna. Je, a já vezu 2 kilometry tačky, že to naložím, a teď vy takhle, tož, a jak to teď... No a teď, tak mi to přivezete tudy ke Kuřinu? No a kdy jsme se domluvali, že to dovezu? No minulý týden. Ne, že to dovezete, že si mám přijet. Tak já jsem vzal tačky, že, kolca, a teď 2 kiláky šlápu z baráku. Říkám, já to mám natočí, na Kuřině už 2 roky nejsem, ne? Jo, no a teď, a co mám Maruně říct, jako Maruna třepe kosu, dneska bo už nemáme ani uhle, ani dřeva, že? Tak teď nevím. Jo. Aha. No, takže, a myslíte, že bude přes víkend teplo, jako, nebo ať Maruna mi nezmrzne, víte? To snad ne, no. Snad ne. No. Jo, ale teď jste nedostal, protože já to na to ještě fakt nemám už, no. Takže to máte na tom Kuřině, říkáte, že to na té točně nemáte. Ne, to na točně, na točně to mám, na Kuřině teď, už to nemám 2 roky. Jo, takhle, tak, bo teď jste říkal, že na točně to nemáte, takže opačně jo. To je. Jo. No, na točně to mám teď. No a kolik? No tak jedině, že když si potřebujete, vám to už zařídit, ale já říkám, já tam teď nebudu, protože takže já vám to nemůžu nic víc udělat. No a na, na tu točnu, jak je to daleko z toho Kuřina? 3 kilometry. No tak já to, dobré, tak já to beru a jedu tam, jo, bo mi by Maruna umřela jako mrazem přes ten víkend, tak já tam rubu hned, jo? Jo, nejedete tam, jo, tak já tam ty jedním trošku. No, tak já nevím, za půl hoďky, když po... Počkejte, kolik je, půl čtvrté, no, tak to nevím, jestli tam ještě budou ti lidi. No tak já poklušu s těma kolcama, tak 4 kiláky běhám bez kolec za 12 minut, tak s kolcama za 15, no, tak uvidím, no. Jo? No já už tam letím, hnedka, jo? To můžete, dobře. Jo, mějte se, naschle. Tak to bylo good, vole. Doufám, že se vám toto video líbilo a kdyby náhodou někdo nevěděl, co jsou to kolce nebo táčky, tak jsou to obyčejné stavební kolečka, v kterých se třeba převáží malta nebo nějaký materiál. Pokud se vám toto video líbilo, budu rád, když mi to napíšete a taky očekávám od vás nové náměty, takže ahoj!